Rádiu Zlín žijeme hokejem. A v rámci naší hokejové středy tady dneska máme Romana Vlacha, se kterým jsme už na konci toho minulého vstupu narazili na otázku trenéra, a to, jak nemá jednoduchou pozici. Mě by zajímalo, Romane, protože každý asi samozřejmě ví, že seš synem trenéra a hokejistů PSG Zlín, jestli to třeba doma řešíte? Při nedělním obědě. Víš co, zaprvé, já jsem teda už řekl, že na otázky ohledně otce už asi odpovídat opravdu nechci, takže nějak bych to extra nerozebíral, řeknu jenom takhle, že už bydlím sám, takže nejsem s rodičema vlastně v jednom bytě, takže moc toho nerozebíráme a vidíme se v podstatě jenom na zimáku a samozřejmě někdy přijdu na návštěvu, ale o tom se nebavíme. Ono to je totiž možná takový ten lepší obranný systém, že se toho nedotýkat vůbec. Asi tak, no. Já totiž už ze zkušeností z různých jako sportovních celků vím, že je to strašně nevděčná pozice, jako být s dcerou nebo synem trenéra nebo někoho, kdo má nějaké to slovo v tom vedení, protože ať už se děje to pozitivní nebo negativní, tak většinou se to vždycky svádí jako na toho potomka. Ono teďka v dospělosti už to asi tak není, ale jako dítě třeba někdy jste se potkali? Tak, no, možná je to možná i v dospělosti, si myslím, ale tak ono to prostě k tomu svádí, asi to nějakým způsobem porovnávat. Já si myslím, že každý na to má svůj názor asi a nějak se jako z mojí pozice bránit tomu, že to tak není a vysvětlovat, že to nějak tak je, tak to asi nemá cenu, takže ať si každý udělá svůj obrázek. Jasně, ale víš, mě jde jako o ten vnitřní pocit, že ať se děje cokoliv, tak vždycky ten člověk jako to dítě má podle mě pocit, že musí o to víc makat, protože se to na něj většinou potom sesype ze všech stran a i z těch, ze kterých by ho to vůbec nenapadlo. Já musím jenom souhlasit, je to tak, no. Že? Ano, ano. Na 120 000%. Ano, ano. Aby se z tomu člověk vyhnul. Ty, když jsi hrál někde jinde, dýchalo se ti v uvozovkách líp, když jsi byl jakoby pod cizím člověkem? Tak dýchalo. Já si myslím, že to možná není to pravé slovo. Samozřejmě je to úplně něco jiného. Zas na druhou stranu, já když jsem přicházel jsem zpátky do Zlína, tak jsem věděl, že jdu zase zpátky do toho, od čeho jsem v uvozovkách odešel. A říkal jsem si, že už jsme zase o nějaký ten pátek starší, zkušenější ve všech směrech, takže jsem tak nějak volil tu cestu tady kvůli tady tomu, že jsem si říkal, že to možná bude něco jiného, než to bylo, no. Ono, jak říkáš, no, člověk stárne a ono se to tak nějak odprostí od tak, toho, ne, tak, postupně. Ono z toho trhá. A hlavně oni si na to zvyknou už jednou, neboj. No, je to možné. Ono už to pak stejně nikdo řešit nebude. No. Ale teď mi řekni, jak ti vyhovuje třeba to poskládání sestavy teďka, s kým hraješ a jak hraješ, jestli ti to pasuje. Tak já myslím, že my teďka i třeba vzhledem tomu, že se nějak nedařilo, tak jsme to ty liney nějak točili, takže já si je určitě stěžovat nemůžu, já třeba konkrétně teďka hraju s Holasem delší dobu a Holas je velice šikovný útočník, takže já si myslím, že si vyhovíme a teď tam se udělala nějaká změna, je tam Filipček vlastně místo Říči, který přišel nově a Říča si myslím k nám taky zapadl celkem dobře, takže, ale teď říkám, zase se to změnilo a máme tam někoho jiného, ale já to ani až tak neřeším. Říkám, já jsem rád, že třeba teďka konkrétně s Holasem jsme trošku delší dobu spolu, protože já jsem zastánce toho, že si aspoň s někým sednout chvilku delší dobu je dobře, než to pořád nějakým způsobem měnit, takže mě to asi tak vyhovuje. Jste schopni si třeba i s tím Petrem říct a trošku si potrénovat sami dva, jak byste udělali to a to a tak nějak si naplánujete různé jako fintičky, nahrávky? Je to o tom asi, tak jak asi každý kolektivní sport, o nějaké domluvě, o nějakém komunikování mezi spoluhráči, takže my nejsme výjimkou. Já si myslím, že jako nějak, že bychom spolu trénovali někde nějaké finty, to zas ne, ale určitě si řekneme, když je, já nevím, přesilovka nebo tak, tak aby každý věděl, kde má toho druhého, takže asi tak. Že se nehledáte na ledě, jo? Víte, kde jste? No, sem tam se hledáme, dochodí pravidelně, tak sem tam se hledáme, musí vidět, ale musím říct, že nemůžu si stěžovat. Jakože. Ale tak teď poslední výsledky zas mluví jako pozitivně, ty vám hrajou do karet. Jo, já si myslím, že jo. A ono se říká, že vždycky ta vítězná sestava by se neměla měnit, tak, ne? Takže tak, už by vám to mohlo sednout a už by to tak mohlo zůstat. To je zase otázka na toho trenéra. Jo, ale to jo, zase jako, nevím. Je to, uvidíme, jak to bude dál, no. Vy teďka hrajete v pátek s Mladou Boleslaví.
To byl vlastně, mám pocit, úplně váš první tým v letošní sezóně, to jsou ti, co zůstali viset na dálnici. Skoro nepřijeli, ale ono, vlastně to počáteční překvapení nejen z toho, že zápas byl posunutý, ale i to, že nováček vlastně hnedka najel jak buldozer do té extraligy, tak to možná bylo překvapení pro nejednoho diváka a fanouška. Teďka už za sebou máme nějaký ten týden odehraný a jak se díváš na výkony té Boleslavy, nebo jak je vidíš jako toho protivníka, jak na ně? Tak oni jsou takové zarputilé mužstvo. Oni nemají, nechci říct, že nemají žádné extra hráče, to určitě ne. Tam vlastně David Výborný, že tady ti starší zkušení hráči, ti tam jsou, ale jako celek na mě působí, že jsou takový bojovní, hodně bruslí, takže my se jim musíme vyrovnat v této stránce a když budeme držet s nima krok, tak si myslím, že je doma porazíme. No my taky. A my doufáme v to. Samozřejmě budeme sledovat od 17.30 v pátek domácí utkání a třeba na ty další zápasy se podíváme i v dalším stupu. Tak zůstaňte s námi. Hrajeme s vámi. Hrajeme s vámi.